Já vás zdravím u dalšího videa a dneska to bude trošku jednodušší než obvykle a ukážeme si výrobu propojovacího kabelu typu banánek, banánek. V minulosti už jsme si ukazovali výrobu propojovacího kabelu typu krkosvorka, krkosvorka a opravdu ty kabely dodnes fungují. Takže máme tady nachystané vybavení, které budeme potřebovat. Samozřejmě jsou dva banánky a nějaký kabel, který my vpojíme a potom samozřejmě pájecí vybavení, tím pádem cín, kalafuna a páječka, dobrý je taky zalamovací nožík a dva vrtáky. Věci, které už nepotřebujeme, ale budou se nám hodit, tak je tato třetí ruka, takovýto stojánek. A další věc, kterou nepotřebujeme, ale bude se nám hodit, tak je vrtačka. Začneme teď tím, že si banánky rozebereme, to uděláme to šroubováním. A tak to si z ní vysypeme ten plíšek, co tam je. Bývají tam takové plíšky a následně tyto plíšky vyhodíme do odpadkového koše. Ono je to v podstatě v originálu určené k tomu, že tam vlastně napájíte vodíš na ten plíšek a ten se pak bude jenom mechanicky dotýkat zbytku toho banánku. Ovšem z mých zkušeností jen pak vznikne přechodový odpor a tím pádem to nefunguje spolehlivě. Takže já to dělám tak, že teďka si ten zbytek banánku vytáhnu z toho plastu, abych plast nerozstavil. A zbyde mě tato část. A tuto část teďka poškrábu zalamovacím nožem nebo brusným papírem. Tak to mám banánky připravené k pájení a můžeme si připravit kabel. Já jsem si zvykl používat tento lankový vodič o průřezu 1,5 mm čtverečních a silnější nemá smysl, protože pak vlastně, když použijete třeba 2,5, tak už ten kabel tak všelijak kroutí a už je takový neergonomický. A v podstatě hlavní část toho přechodového odporu je v těch spojích a v tom samotném baránku, ne v tom kabelu. Takže pro takovéto krátké vzdálenosti určitě ta 1,5 doporučuju. Takže já si kabel rozmotám a připravím si tyto části. Teďka tady ta dírka je většinou malá a tím pádem já ji potřebuji zvětšit. Takže si vezmu vrták a zjistím, že je příliš malý a že potřebuji větší. Jako návod na vrtání jsem použil video o čílené drátěnky, takže prosím vás, takhle to opravdu nedělejte a jenom do těch úplně nejměkčích materiálů, jako právě plast. Po zvětšení otvoru už si můžeme konce nasadit na vodič. Pokud byla velikost otvoru zvolena dobře, tak s tím můžeme po drátě posouvat, ale už nám to neklouže samo. Takže kabel mám připravený a teďka si připravím baránky. Je potřeba banánek důkladně prohřát a proto si ho chytím do třetí ruky nebo do kleští. V tuto chvíli doporučuji použít obyčejnou kalafunu a určitě ne nějaké chemické agresivní tavidlo, protože by to mohlo vést k rozkladu pájeného spoje. Takže na banánek, který je poškrábaný, si dám kalafunu, potom cín a důkladně prohřeju. Výsledkem by měla být lesklá polokoule. Teď si odizoluju tak 2 mm na koncích vodiče a následně si tyto konce roztřepím. A teď už si jenom roztřepené konce vodiče podcínujeme a připájíme na připravený banánek. Jako poslední krok před zašroubováním krytu si štípačkama oštípáme konce vodičů, které přečnívají. A teď už můžeme banánky zašroubovat. A teď si jako v minulém videu změříme odpor tohoto kabelu, který jsme si právě vyrobili. Takže já tady s ním takto zkratuji laboratorní zdroj, který mám nastavený na 1,2 V a tečí mi tam 40 mA 50 při úbytku 0 V. Takže zvýšíme proud na maximum a podíváme se na úbytek napětí. Tady nám teďka trochu přeskakuje 0,1 a 0,0 V. Každopádně pořád je to pod rozsah tohoto laboratorního zdroje. Takže si musíme poradit jinak a já takto vezmu voltmetr, přepnu ho na stejnosměrné napětí, pokusím se rozsvítit, ať něco dobře vidíme. A teďka si zkusím změřit úbytek napětí. Takže 5,45 A, teďka už tady bylo 0,01. A teď si tady jak to přiložím voltmetr. A my z Ohmova zákona víme, že odpor se vypočítá jako napětí děleno proudem. Tím pádem my tady máme 0,044 V děleno 5,45 a vydá nám tento krásný odpor nějakých 8 mΩ. Takže já doufám, že se vám video líbilo, že jste se něco nového naučili. A taky bych se vás chtěl zeptat, jak vnímáte kvalitu zvuku v tomto videu a ve videu předchozím. Teďka prosím vás vzpomínáme to, že mluvím příliš rychle. To je záležitost nějakého dlouhodobějšího tréninku a tam ta změna nejde udělat tak skokově, jako že si koupím nový mikrofon. A tak by mě čistě zajímala technická kvalita zvuku, jestli se to někam posunulo, anebo je to pořád víceméně stejné.